Kapitola 0 až 20a, strana 8, cvičení 3. Přečteme si zadání: spočítej a napiš jednoduchoučké cvičení, které nám připomene, že nemusíme rozkládat pouze pomocí takových vidliček. 10 rozložím na 2 plus. 8, ale mohu to mít zapsáno jako svorkou takhle ze spodu. Čili 10 rozložím na 2 a do 10 mi chybí 8. 10, 0 a do 10 chybí ještě 10. 10 rozložím na 9 a 1. 10 rozložím na 1 a 9. Malé připomenutí, velice lehké.